Koncesionářských poplatků pro Český rozhlas a Českou televizi rozděluje už i samotnou ODS. Nejenže před časem nejsilnější strana koalice připustila, že zvýšení se zřejmě nepodaří prosadit podle původního plánu od nového roku, ale zevnitř strany se teď začaly ozývat hlasy proti zvyšování poplatků. No a podle opozice to jasně ukazuje, že koalice nemá jasný a jednotný názor. Nechceme zvyšování televizních poplatků, nechceme zavedení daně z internetu. Takový vzkaz vyslali regionální politici ODS z Prahy Západ svým vládním kolegům. Navzdory tomu, že zvyšování prosazuje stranický ministr kultury Martin Baxa. Šlo o interní usnesení. Na jeho základě na příští jednání rady přijede ministr kultury Baxa, aby vysvětlil argumenty pro a proti zvyšování koncesionářských poplatků. ODS se chce výzvou zabývat. Usnesení jsme přijali standardním způsobem a chceme o něm nejdříve vést diskuzi uvnitř strany. Podle opozice to ukazuje, že vládní koalice není v otázce zvyšování poplatků pro veřejnoprávní média jednotná. Je tam ta nejednota, kterou oni vám neřeknou na kameru, ale na těch chodbách to tak jakoby vnímáte, cítíte. Oni prostě tím válcováním dospěli do stavu a ty poplatky prostě prioritou nejsou. Koaliční poslanci to popírají. Vládní koalice by podle mých informací měla panovat shoda. Možná je to zkaz toho jádra bývalé ODS, toho konzervativního jádra. Je to možná i upozornění pro pana předsedu Fialu, že ODS příliš vychází vstříc svým koaličním partnerům. Vládní politici ovšem připouštějí, že prosadit zvýšení koncesionářských poplatků tady ve sněmovně do konce roku nejspíš nestihnou. Já jsem realista a vím, že když tady budou pokračovat tyto obstrukce, pak to asi budeme muset nechat na první měsíce příštího roku. To, jestli se to podaří schválit, je teď věcí poslanecké sněmovny. Pro Starosty a nezávislé je velmi důležité to, aby než budeme ve třetím čtení schvalovat státní rozpočet, tak aby tahle ta velká mediální novela byla alespoň za druhým čtením. To znamená, že by se to stihlo třeba na začátku příštího roku. Takzvaná mediální novela počítá s tím, že poplatek za Českou televizi stoupne o 15 korun na 150 korun měsíčně a rozhlasový o 10 korun na 55 korun měsíčně. Jan Socha, CNN Prima News. 35 let od